vás překvapení. Zahrajeme si dneska Minecraft, dlouho jste na to čekali, takže dávejte odběr Jakub Horní, dávejte tam odběr, sázejte tam ty odběry, lajky. Tak a jdeme na to. Tak. Vytvořit svět. Tak. Dělej šup. Šup. No tak ale už přidej, ne, tak. Jsme tady, tady jsou nějaký dřevo, to dělám vždycky. Pak nám řekněte, co dělám špatně v tom Minecraftu. Protože ne tam, já jdu do normálního, nechci savanu. Já jsem vždycky, když jsem byl malý, tak jsem neměl rád savanu. A savana má docela hrozný vesnice. Takže tak. A jdu se natěžit normální dřevo. Protože je lepší normální. Tak. Kde je ten druhý? Je. Tady. Tak. 6 mi absolutně úplně stačí. Takže invent. Crafting. Tak. Takže, ale já vám něco řeknu, protože já mám rád, já jsem třeba rád, když si vydělám na nějakým, třeba nevím, 15, ne, já už mám 16 těch lajků, takže bych chtěl prosím nějaký lajky, taky mi tam nasázejte prosím ty lajky. A já si budu teda nakopat ten kámen, no. Já možná míň. No tak to je takový hrozný. Jo, takhle to je v pohodě. To bum. Kopat. Teďka budou i nějaký série, budeme to hrát znovu, samozřejmě. Samozřejmě. Takže tady musíme. Jo, tady. Ale krávy. Hej, počkej na mě. Počkej. Skrap. Hej, proč se točí orpe? Jo, už. Prasátko Peppa Pig. Prasátko Pepina.
Prasátko. Pepina. Pepina udělala štek. Počkej, já jsem se zastavil. Tak, to je krásný výlet, ale já nepůjdu do jeskyně. Ne, můj nepřátel je jeskyně. Abyste mohli mít můj studiu. Vás provedl mým, jenže já jsem nevěděl, že jsem si dal hardcore, tak jsem se nepodíval na srdíčka, že mi to bylo jedno. Pak jsem se tam podíval, že mám hardcore. Ale v tu dobu jsem už zemřel. Wow. To byl ten fail. Tam je jeskyně. Hoj, ovečka. Prasátko, ovečko. Nebudu zabíjet tuhle, budu zabíjet bílá, protože to se mi hodí na postel. A jinak černý, to vím, že to pak nejde obarvovat. Asi to bude ve 20, tak já nevím. No. A tamhle si jdu pro další vlnu. Protože tam vidím další v dálce. Počkej, tak čau. Všechny ovečky, vždycky ve výškách, ty zabiješ prostě, když jsou lesy a to, tak je zabiješ lese. A když jsou třeba nížiny, když tam je prostě platforma, prostě placka z toho světa, tak tam ovečka má třeba víc životů, protože když i v těch dolinách, tak třeba padne. A tak já se ho podívám do savany. Ale dýně. Já jsem si jednou myslel, že dýně jsou blízko té vesnice. Takže si myslím, že jsou ty dýně. Místo, že jsou blíž vesnice, že tam mají jako farmu, si ty dýně vemu, třeba až bude Halloween, tak se těšte já budu zdobit. Jsem jednou viděl třeba o Ataka, takže mi to strašně líbilo, tak jsem to chtěl vyzkoušet. Ty kostlivce. Pak si tam udělám samozřejmě nějaký parkour. Mě obývá hangar. Já tady mám to jídlo. Já když jsem ještě hrál na tabletu, tak jsem prostě tam měl kamaráda, který mě chodil vždycky na lov těch zvířatů. A normálně sám je takhle to, že hitoval. A pak mi dodal spoustu masa. A jsem si já nechával, protože já jsem jednou vím, že to moje mamka nechtěla, aby zabíjel. A když třeba... Ale to je... Takže... Nebudu kopat do země. Já nikdy neměl dobrý svět. Nikdy. Já jsem v každém dobrém světě chcípnul. Takže tohle je s vámi nejlepší svět. Budu snažit neumřít. Když se natíhnu nějaký dřevo ještě. Co? A ještě něco stejné. Slepice. Tak. A moc si vás vážím, že na moje videa třeba koukáte někdo. Jo, třeba najednou dokonce mám 66 shlédnutí. Mě to baví, jsem začátečník, že mě to mega hrozně baví, takže budu ochotný i třeba za odběr. Nesnažím se, já natáčím pro zábavu, abyste tam měli prostě zábavu. Já vím, třeba tam mají ty dodělávky, jak si tam dávají ty faily, anebo jak
zrychlujou, já hraju prostě Minecraft a nezrychluju to. Takže chvilku to budeme koučit třeba za minutu. A jinak hnedka zítra bude, hnedka tam budu mlít, jo. Vychází to skoro každý den, jo. Tak zatím čau.